Myšlenky Lorda Voldemorta o nadřazenosti kouzelníků nad modly měly především při jeho prvním pokusu o nástup k moci velkou řadu podporovatelů. Jen poměrně malá část z nich se však k němu skutečně připojila natolik, aby si mohli říkat smrti jedi. Tito jeho nejbližší spolupracovníci měli privilegium nosit masku a plášť, především jim ale bylo na ruku vypáleno znamení zla. To umožňovalo pánovi zla povolat své služebníky k sobě, nebo oni mohli přivolat svého mistra. Stačilo se dotknout značky na předloktí. A na všechny, kdo se přidali do služeb Lorda Voldemorta, se podíváme v dnešním díle Potrovy hodinky. Podle dostupných informací sice víme, že smrtijedů mělo být původně několikanásobně více než třeba členů řádu. Totožnost služebníků Lorda Voldemorta však v mnoha případech neznáme, a tak bude seznam kratší, než byste možná čekali. Do videa také zařazujeme jen osoby, u kterých máme naprostou jistotu, že smrtijedy byly. Postavy, o kterých se vedly tyto spekulace, ale nikdy jim to nebylo prokázáno, zde nenajdete. Tohle video také nevypráví kompletní příběh všech postav, je to spíše shrnutí jejich činů, které vykonávali pro svého pána. Amicus a Alecta Kerouvovi. Sourozeneckou dvojici si neblaze pamatují především studenti Bradavic, do kterých oba nastoupili jako učitelé v době, kdy měl Voldemort Bradavice i ministerstvo pod kontrolou. Amicus se stal učitelem obrany proti černé magii, Alecta učitelkou studia mudlů. Oba však osnovy svých předmětů výrazně upravili. A tak se studenti učili o tom, jaká jsou mudlové podřadná zvířata. Zatímco z druhého předmětu se stala jen černá magie, kde se třeba běžně užívaly kletby, které se nepromějí. Oba byli při bitvě o Bradavice zajati, lépe řečeno se to stalo ještě před jejím skutečným vypuknutím, a to ve věži Havraspárské koleje. Antonín Dolohov. Oddaný služebník, který sloužil svému pánovi v první i druhé jeho válce. Také si odseděl dlouhé roky v Azkabanu. Byl velmi schopný v bojových kouzlech a byl zapojen do brutálních vražd Gideona a Fabiana Prývitových, členů řádu v první fázi války. Po návratu pána zla byl osvobozen z Azkabanu, kam se však poměrně brzy vrátil, když se svými stoupenci nedokázali získat věštbu na odboru záhad a byli později zajati. Po opětovném osvobození to byl právě on, kdo se pokusil na Tottenham Court Road zajat Harryho Pottera těsně po svatbě Billa a Flair, kterou smrti jedi narušili. Zúčastnil se bitvy o Bradavice, při které právě on zavraždil Remusa Lupina. Sám byl později v bitvě poražen Filiusem Kratiknutem. Augustus Rookwood. Po první válce nakonec skončil v Azkabanu, ale jen a pouze kvůli svědectví Igora Karkarova, který tribunálu prozradil, že právě on vynášel z ministerstva informace pro Lorda Voldemorta. Stejně jako Dolohov se z vězení dostal při velkém útěku a také byl součástí skupiny na odboru záhad. Zúčastnil se i bitvy o Bradavice, bližší informace o jeho osudu ale nemáme. Avery. Na rozdíl od jeho dvou předchozích kolegů se dokázal vyhnout Azkabanu, když tvrdil, že vše, co páchal, bylo pod kletbou Imperius. Azkabanu se ale přeci jen dočkal, a to po neúspěšném pokusu o zisk věštby, kterého byl součástí. Z věznice se později dostal jako všichni Voldemortovi stoupenci a zúčastnil se závěrečné bitvy ve škole čar a kouzel. Barty Skrk junior, patrně jeden z nejschopnějších a nejodanějších smrtijedů. Přitom se o jeho připojení k této skupině dlouho spekulovalo. Byl odsouzen vlastním otcem za účast na mučení manželů Longbottomových. V Azkabanu měl zemřít, ovšem zachránila ho matka, která si za pomoci mnoholičného lektvaru se synem vyměnila místa a jeho otec ho doma uvěznil a ovládal ho kletbou Imperius. Lord Voldemort společně s Červíčkem však shodou okolností zjistili, že je naživu a rozhodli se ho zapojit do složitého plánu, který měl vyvrcholit návratem pána zla do jeho těla. Skrk junior tak celý rok žil v přestrojení za Alastora Moodyho a snažil se dostat Harryho Pottera až na konec turnaje tří kouzelníků, což se mu přes spoustu problémů nakonec podařilo. Návrat svého mistra si ale Skrk junior příliš nevychutnal a neměl možnost se k němu připojit v dalším období. Byl totiž zajat a ministr kouzel Cornelius Popletal si k jeho výslechu přivedl Moskomora, který se na Skrka vrhnul a polibkem mu vysál duši z těla. Igor Karkarov. Jak už jste slyšeli, právě on tribunálu vyzradil mnoho informací o ostatních smrtijedech, ke kterým ale v minulosti patřil. Tvrdil, že tuší, jak pomíleně si počínal, a tak byl nakonec osvobozen a mohl po první kouzelnické válce začít žít normální život. K černé magii ale přesto tíhnul a nakonec se stal ředitelem školy Kruval, která byla k této oblasti magie daleko benevolentnější. V průběhu turnaje tří kouzelníků však začal pociťovat to, že znamení zla na ruce sílí a že se Lord Voldemort nejspíše brzy vrátí. A když se to stalo, Karkarov okamžitě uprchnul. Nakonec byl ale nalezen a dopaden smrtijedy a zavražděn. Bellatrix Lestrangeová. Velmi oddaná služebnice, která se k Lordu Voldemortovi hlásala i po zatčení,
a to i před tribunálem, kde stanula za mučení manželů Longbottomových. Byla na dlouhá léta uvězněna i se svým manželem, po hromadném útěku se stala z jednou z nejbližších služebnic pána zla. Jako jediná také unikla zatčení na ministerstvu kouzel a svou oddanost projevila v mnoha dalších momentech. Pronikla do Bradavic s cílem pomoci Draku Malfoyovi v plánu zabití Albuse Brumbála. Do svého trezoru ukryla Voldemortův vitál a stála po jeho boku až do konce bitvy v Bradavicích, kde ji porazila a zabila Molly Weasleyová. Škoda jen, že předtím zvládla zabít Nymfadoru Tonksovou. Corben Yaxley. Velmi schopný smrtijed, který se zúčastnil i útoku na astronomickou věž. Pánovi zla byl velmi platný při ovládnutí ministerstva kouzel, když kletbou Imperius dokázal ovládnout vysoko postaveného Piuse Břichnáče. Později se věnoval především procesům s čaroději z mudlovských rodin a také bojoval v bitvě o Bradavice, kde ho nakonec přemohli George Weasley a Lee Jordan. Crabbe a Goyle. Otcové Malfoyových přátel a takzvaných goril byli rovněž součástí skupiny smrtijedů. Dorazili k pánovi zla na hřbitov hned po jeho návratu, jelikož se vyhnuli Azkabanu. Pravděpodobně se oba zúčastnili závěrečné bitvy, jejich osud znám ale není. Draco Malfoy. Draco byl zvyklý, že jeho otec má velký vliv na ministerstvu, ba i ve školní radě. Postupem času se však jeho jistota v podobě otce začala hroutit. A když Lucius neuspěl na ministerstvu kouzel v odboru záhad a celá jim vedená skupina byla zajata, pán zla se rozhodl pomstít právě skrze Draka, ze kterého se stal smrtijed. Měl zabít Albuse Brumbála a pokud se mu to nepodaří, zemře on. Celý šestý ročník tak upnul k snaze dostat smrtijedy do hradu, což se mu pomocí rozplývavé skříně povedlo. Když se však Lord Voldemort skutečně dostal plně k moci, začal chápat, jak hrozný svět pod jeho nadvládou může být. I proto se ke konci příběhu nesnažil Harryho prozradit, když byl skupinou labků přiveden do jejich sídla. Stejně tak neusiloval o Harryho smrt v komnatě nejvyšší potřeby, když hlavní trojice hledala vitál. Po konci bitvy nakonec on i jeho rodina zůstali na svobodě, právě proto, že v závěrečné fázi příběhu Lordu Voldemortovi nepomáhali. Even Rosier. Jeden z prvních smrtijedů, který byl zabit už v první válce, a to Alastorem Moodym, kterému však zvládnul černou magii urazit kousek nosu. Nenechal se totiž zajat a postavil se bystrozorům na odpor. Fenrir Šedohřbet. Krvelačný vlkodlak sice neměl na ruce znamení zla, ale mohl nosit plášť i masku smrtijedů. Voldemort si ho cenil jako nástroj k vytvoření armády vlkodlaků, kteří v kouzelnické společnosti museli většinou žít na okraji a živořit. Šedohřbet byl přítomen na astronomické věži při smrti Albuse Brumbála. Byla to právě jeho skupina, která zajala Harryho, Rona a Hermionu a přivedla je do Malfoyova sídla, odkud hlavní trojici jen díky době mu dokázala uprchnout. Zúčastnil se i bitvy o Bradavice, kde zavraždil Levanduli Brownovou. Gibbon. Právě on vypálil nad astronomickou věž znamení zla, čímž právě na toto místo přilákal Brumbála s Harrym. Jako jediný smrtijed však neuniknul z Bradavic. Trefila ho totiž jedna z vražedných kleteb a tak se stal jedinou obětí bitvy o astronomickou věž. Jackson. Jeden ze smrtijedů, kteří se pokusili získat na ministerstvu věžbu, byl zajat a uvězněn v Azkabanu a pravděpodobně opět utekl, stejně jako většina smrtijedů. Jeho další osudy však nejsou známé. Lucius Malfoy. O jeho synovi už jsme zde mluvili. Lucius byl však smrtijedem dlouhé roky, už v období první kouzelnické války s pánem zla. Patřil také k nejbližším následovníkům svého mistra, což dokazuje to, že mu Lord Voldemort dal do úschovy svůj vitál. Po jeho pádu se však vyhnul Azkabanu, jelikož tvrdil, že vše konal pod kletbou Imperius. Nadále si v magické společnosti udržel velmi vysoký status, který teda ale trochu klesl po jeho pokusech o zničení Brumbálovy kariéry. Jeho definitivní úpadek v postavení, a to nejen v kouzelnické, ale i ve společnosti smrtijedů, přišel po neúspěšném pokusu o získání věžby, po kterém byla celá jím vedená skupina zajata. Sice působil, že je Lordu Voldemortovi i nadále věrný, jeho tresty a zásahy do jeho rodiny ho však evidentně deptali. Navíc přišel o svou hůlku, jelikož ji vypůjčil pánovi zla, který se chtěl vyhnout spojení hůlek, ke kterému došlo třeba na hřbitově v Malém Vysánku. Jak už jsme zmiňovali u Draka, po konci bitvy nakonec nebyl zajat a společně s manželkou a synem zůstali na svobodě. Leovi a Snideovi. Tyto manželské páry sloužily pánovi zla v první kouzelnické válce a také všichni čtyři byli za své činy potrestáni. Byli odsouzeni kouzelnickým tribunálem a posláni do Azkabanu. Je možné, že ve vězení zemřeli, protože o nich nemáme žádné další zprávy. Malsibr junior a Malsibr senior. Další dvojice, tentokrát otec a syn. Jablko tedy nepadlo daleko od stromu. Malsibr starší sloužil temnému pánovi v první kouzelnické válce a jeho syn se k němu připojil už po svých studiích v Bradavicích. Před pádem Lorda Voldemorta ovládl hned několik kouzelníků a čarodějek pomocí kletby Imperius,
čímž je přinutil ke konání mnoha zlých skutků. Později byli oba uvězněni. Malsiver starší nejspíše zemřel právě za zdmi Azkabanu. Syn se později dostal ven při hromadném útěku a zúčastnil se pokusu o ukradení věžby na ministerstvu kouzel, po kterém opět skončil ve vězení. Jeho další osudy už ale kniha nepopisuje. Pravděpodobně se ale ke svému pánovi znova připojil a bojoval za něj v poslední bitvě ve škole čar a kouzel. Not, jeden z Harryho spolužáků z ročníku, který chodil do Zmiozelu, se také jmenoval Not. Teď ale mluvíme o jeho otci, který lordu Voldemortovi sloužil už při jeho prvním pokusu o získání moci. Azkabanu se však vyhnul a tak mohl za svým pánem dorazit hned po jeho návratu na hřbitově. Stejně tak jako velká část dnešního seznamu se však nakonec do Azkabanu přeci jen podíval, a to po bitvě na odboru záhad. Pravděpodobně se ale opět k Voldemortovi připojil v následujícím roce, kdy většina smrtijedů opět z Azkabanu unikla. Peter Pettigrew. Příběh tohoto smrtijeda už jsem na svém kanále líčil několikrát, a tak budu velmi stručný. Jak jistě víte, Petr byl původně přítelem Potterových, členem skupiny Pubertů a později i Fénixova řádu. Právě jemu bylo svěřeno tajemství, kde se Potterovi nacházejí. Strážce Fidelova zaklínadla však zradil a vše řekl pánovi zla, který právě dle jeho informací dorazil do Godrikova dolu, kde zabil Lily, Jamese a pokusil se zabít Harryho, což ho však připravilo o všechno sílu. Petr musel uprchnout, což se mu i přesto, že ho velmi rychle dostihnul Sirius, podařilo a ještě navíc svého přítele poslal do Azkabanu. Právě jemu byla připsána zrada a také vraždy mudlů, které ale spáchal Petr. Po dlouhých letech byl ale v podobě krysy Petr odhalen a musel znovu utéci. Vyhledal to, co zbylo z lorda Voldemorta a dopomohl mu k získání nového těla. Třeba i tím, že obětoval svou ruku, kterou mu pán zla nahradil kouzelnou, kterou sám vytvořil. Později plnil především podřadné úkoly pro smrtijedy. Sloužil třeba Severusi Snapeovi. Jeho konec ho zastihnul v Malfoyově sídle, když se ho ve sklepení pokusili přemoci Harry s Ronem. Když červíčku vstisk povolil, jelikož mu Harry připomněl, že mu je dlužný za život, jeho vyžarovaná ruka poznala další Pettigrewovou zradu a chopila se jeho krku a červíčka uškrtila. Regulus Black. Siriusův mladší bratr se k smrtijedům připojil jako velmi mladý a zpočátku sdílel ideály jejich pána. Později však pochopil, k jak velkému zlu se připojil. Pomohla k tomu i situace, kdy si Lord Voldemort vypůjčil jeho skřítka, aby si ověřil svá ochranná opatření u jednoho z vitálů, medailonku v jeskyni. Skřítek měl jednoduše zemřít pod hladinou s neživými. Regulus mu však přikázal, aby se vrátil domů, a tak ho jeho kouzelné pouto k pánovi z jeskyně dostalo. Regulus o něco později pochopil, co se v jeskyni skrývalo, a s kráturou se tam vypravil. Věděl, že by dříve nebo později byl dopaden smrtijedy nebo samotným Voldemortem, a tak ukradlý medailon svěřil svému skřítkovi a sám v jeskyni zemřel. Rodolphus a Rabastan Lestrangeovi. Bratři Lestrangeovi byli oddaní pánovi zla už od začátku. Podíleli se na mučení manželů Longbottomových a oba za tyto činy, a také za to, že se svého pána nezřekli, byli uvězněni v Azkabanu, kde byli až do prvního hromadného útěku. Po bitvě na odboru záhad se do vězení dostali znova. Později ale opět utekli a nejspíše se zúčastnili bitvy o Bradavice. Rozier. Tento smrtijed je v knize sice jmenován, ovšem neznáme žádné podrobnosti o jeho životě. Severus Snape. Dvojitý, možná i trojitý agent, byl původně smrtijedem. Kvůli ohrožení, do kterého se dostala Lily Potterová a kterou Snape miloval, možná jí byl až posedlý, se rozhodl vše prozradit Brumbálovi a zachránit svou dávnou lásku. Jenže to kvůli Petru Pettigrewovi nevyšlo. I nadále však zůstal na straně ředitele Bradavic a dlouhé roky mu pomáhal ve všem, co se týkalo akcí proti pánovi zla. Po návratu lorda Voldemorta však dokázal získat i jeho důvěru a stále plnil roli dvojitého agenta. Brumbálův a jeho plán vyvrcholil na konci Harryho 6. ročníku, kdy Snape Albuse musel zabít. Stal se ředitelem Bradavic a tajně nadále pomáhal Harrymu, Ronovi a Hermioně v jejich činnosti. Nakonec ale přišel o život rukou pána zla, přestože ten jej nikdy jako zrádce neodhalil. Myslel si, že musí zabít toho, kdo usmrtil předchozího majitele Bezové hůlky, a tak ho na příkaz Voldemorta zabila Nagini. Z jeho vzpomínek však Harry poznal skutečnou pravdu a také to, jak s pánem zla konečně skoncovat. Thorfinn Rowell. K pánovi zla se připojil v druhé válce a zúčastnil se útoku na astronomickou věž, kde omylem zasáhl vražednou kletbou jiného smrtijeda Gibbona. O několik měsíců později se společně s Dolohovem pokusil zajmout Harryho, Rona a Hermionu na Tottenham Court Road. To se jim ale nepodařilo, za což je později pán zla potrestal. Zasáhl i do bitvy o Bradavice, jestli přežil nebo byl později uvězněn, ale nevíme. Travers. V první válce se podílel na vraždě McKinnonových.
O jeho dalším osudu nevíme nic až do akce zvané Sedm potrů, při které se s dalšími následovníky i svým pánem pokoušeli zajmout Harryho Pottera. Hlavní trojice na něj pak narazila v Gringotově bance, kde na něj museli seslat kletbu Imperius, aby se ho při svém plánu na zisk Vitálu zbavili. Walden McNair. Další smrtit, který byl služebníkem Voldemorta od počátku jeho snah o získání moci, po jeho pádu se ale vězení vyhnul a dokonce získal místo na ministerstvu kouzel. Pracoval jako kat, který popravoval kouzelné tvory, které odbor ministerstva vyhodnotil jako nebezpečné. Právě on měl být tím, kdo popraví Klofana. Později se zapojil do rebélie na mistrovství světa ve Fanfarpálu. Ke svému pánovi se připojil na hřbitově v Malém Vysánku a jeho dalším úkolem bylo získat na stranu Voldemorta obry, což se nakonec podařilo. Později se zúčastnil jak bitvy na odboru záhad, tak té v Bradavicích, při kterém si na něj ale pomstu vychutnal Hagrid. Mrštil jim o stěnu a McNair zůstal bezvládně ležet na podlaze. Wilkes. Poslední jméno v seznamu patří smrtijedovi, který byl zabit při první kouzelnické válce a bohužel o něm nic moc dalšího nevíme. Tohle byl výčet smrtijedů, který se mi podařilo najít a dohledat v knihách. Je možné, že jsem na někoho zapomněl, i tak to byl poměrně dlouhý seznam. Jestli znáte nějaké jméno smrtijeda, které se tu neobjevilo, rozhodně mi ho napište dolů do komentářů. Pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud vás zajímají videa ze světa čar a kouzel. Ode mě už je to dneska všechno a já už jenom doufám, že se společně zase setkáme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.